to je denní svícení, tohle automatický, víš. Se zláčíš, jo? No, řekni to nějaký komentář, jako že jedeme po dálnici. Jdeme v Anglii po dálnici vlevo. Ne, tady to není Anglie, tady to je R10 česká. Zase nějaký pražský feťák prostě hodil šmečko na dálnici. Ano, správně. A tady vícemistr světa Huša řídí v protisměru. No jasně, Tomio Okamura to rozlákal. Celý reverz, jsem slyšel, ale to je takový zprávce, kvůli tomu dali, tohle kvůli tomu se vysekl. Hele, jedeme úplně stejně. A můžete si představit, že by byl Okamura prezidentem? To? Jo. Jako Amerika. Docela zajímavý to. Jako Amerikana, ty vole. Jako s Bushem. Asi. Jsme v Americe, dálnice a 4 pruhy, udělaná. No ty bulkolony tam, protože všichni jezdou tam, ty vole. Teďka se uplatní ten zip, hele. Jaký zip? Zip, neznáš zip? Jo, zip. Suchý zip. Suchý zip. Přemýšlím, jestli to má vůbec jedno, to proti směru. Ty váky ne, ty vole. Tak to musím nechal uplatit fízu. Ale určitě. Že nikdo jede, no. No, nějaký akční člověk. Nějaký blbeček, tak to vem. No, já bych jel, že no, ne. Tam se vejdeš na to, nikdy. Na to bylo, tak bylo. Ty se divím, ale. Co jsme to vyjeli? Paní... Ty vole. Ano. Jde si přes nos. Mně připadá, jako kdybychom jeli teďka vyžili někam na mimoňské války. Jo, jasně. Byl tam někdy? Jo, jo. Tak takový to prostředí, víš, hodně aut za sebou, ne, a tak. Tak připadá teďka. Zpátky na dálnici. Nevíš, co s těma slepicama mají dělat, když jsme tam se podat na dálnici. Myslím, že jsme český policajti, ale prostě nezvládli. Ale fakt my jsme tam zakecali a za námi nikdo nebyl. No, ale jo. Ale tady stojí, že jo, oni to jako dělají pod blokách, myslím. Vyzali nejdřív ty, co čekali nejdýl, to bylo docela fér. To bylo fér. Určitě po blokách, jo. To je highlight. A moc autem jako není, čekal jsem. Noc. A bolesti už nebude. A nářku už nebude. A co bylo, to již pominulo. Tady byla čas